Atiendest du, wie du für mich war, wenn ich. Začátek přečíst text, který určitě známe, minimálně z citace z Lukášova evangelia, ale já bych se chtěl vrátit, odkud odcitoval pán Ježíš, a to je z Izajáše 61. kapitoly. Duch panovníka Hospodina na mě spočíval, abych nesl dobré zprávy ubohým. Poslal mě ovázat srdce strápených, vyhlásit svobodu zajatým, a propuštění spoutaný, vyhlásit Hospodinovo léto milosti. Tady končí pán Ježíš a mně se tento text v tomto týdnu znovu připomenul na pastorálce, zněl několikrát dokola a byl s tím spojen jeden moment, kdy dotyčný bratr kazatel říkal: já tady teď stojím, protože to je pravda. Že je pravdou to, že duch panovníka Hospodina na mě spočívá, abych nesl dobré zprávy, poslal mě obvázat srdce strápených, vyhlásit, můžeme si připomenout celý ten seznam. Já bych chtěl, abychom to zkusili vzít, že tu všichni jsme, protože toto je pravda. Že tak, jak tu sedíme, jsme to někdy nějak zažili. A že se nás to týká a že můžeme pokračovat v tom textu dál
kde je potom po tom vyhlášení toho léta milosti, den pomsty našeho Boha, ale také potěšit všechny plačící, posílit na Sionu truchlící, dát jim věnec místo popela, olej radosti místo truchlení a oděv chvály místo skleslosti. My jsme z toho něco vyjádřili v té první písni. Ale pojďme teď, když se budeme společně modlit a vyprošovat požehnání pro tady to naše shromáždění, si připomenout před Pánem Bohem, že jsme těmi, kteří toto zažili, a že jsme k tomu opět zváni. Že jsme pozváni do té Boží přítomnosti, která toto s námi může udělat. Že na nás, na každém, nějakým způsobem spočívá duch panovníka Hospodina. Pojďme povstat v modlitbě a poprosit si požehnání. Nebeský Otče, děkuji za tvou milost, že smíme přicházet do tvého domu, abychom se setkali s tebou. Že se můžeme stavět před ty staré zvěsti a učit se z nich žít. A moc prosím, abychom opravdu mohli zažít něco z toho, co znamená, že duch panovníka Hospodina je nad námi. Že na nás spočívá. Abychom mohli zažít tuto výsadu. Být jí občerstvení a proměnění. Prosím, Pane, v tom i za celou církev, která se dnes schází po celé zemětváři k tomu, aby tě chválila a uctívala. Abys byl v ní mocně přítomný. Abychom zažívali tvou dobrotu a lásku. Tvou svatost, velikost, která nás mění. Dej nám, Pane, tady tu zkušenost tvé dobroty. Dej nám ji, prosím, okusit. A prosím, Pane, i za ty, kteří tu s námi dnes nejsou, ať jsou někde odjetí na dovolená, ať odpočívají, ať jsou nemocní, potěšuje a dotýkej se jich tam, kde jsou dnešního dne. Dávej jim zakusit, že ty jsi ten, který proměňuješ utrpení v radost, který dáváš taneční rej na místo ducha beznaděje. Moc, Pane, o to prosím. Ve jménu tvého Syna, Pána Ježíše Krista. Amen.
vámi sdílet o text z Matouše z 5. kapitoly. Přijde mi, že Pán Ježíš v této kapitole před nás staví určitý standard života. To, jak máme žít, jak ho máme následovat. A myslím si, že je dobré si položit otázku, jaké jsou mé standardy, že je dobré se vracet k tomu, jestli to, co vyznávám, odpovídá to, čemu žijí. Že stojí za to vědět, co mě udává rytmus života. A v jedné části tady té kapitoly Pán Ježíš se tam vyjadřuje k zákonu a říká Matouš 5, 17 až 20 následující. Nemyslete si, že jsem přišel zrušit zákon nebo proroky. Nepřišel jsem je zrušit, ale naplnit. Amen, říkám vám. Dokud nepomine nebe a země, nepomine ani nejmenší písmenko, ani jediná čárka ze zákona, než se všechny ty věci stanou. Proto kdokoliv by zrušil jedno z těchto nejmenších přikázání a tak by učil lidi, bude v nebeském království nazván nejmenším. A kdokoliv by je plnil a učil, ten bude v nebeském království nazván velikým. Říkám vám totiž, že pokud vaše spravedlnost nebude o mnoho převyšovat spravedlnost zákonníků a farizeů, nikdy nevstoupíte do nebeského království. Pán Ježíš se tu vyjadřuje k tomu, co vlastně pro ty lidi platí. K tomu, co je pro ně standardem a normou. Protože oni přece žijí pod Mojžíšovým zákonem. A on jim tu zvěstuje jednu zásadní věc, to ne, že by to přestalo platit, ale já jsem to přišel naplnit, uvést do plnosti. Nepřišel jsem jej zrušit, ale naplnit. A vidíme tu v 18. 19. verši naši povinnost k zákonu, jeho odměnu. Vidíme tu to, jak zdůrazňuje, že prostě s něj nepomine jediná čárka a bibličtí vykladači se přou nad tím, jestli to znamená nějakou, jestli to znamená to nejmenší písmenko hebrejské abecedy, nebo jestli to znamená nějakou jenom ozdobnou kudrlinku na tom písmenku. A prostě je to něco naprosto titěrného a on tu říká, to Boží slovo pro vás platí. A jak to myslí? Co tím chce říct? Co pro nás platí? Co se týká toho, co je pro nás tak důležité, že pokud to nebudeme dodržovat, tak budeme nejmenším v nebeském království a pokud to budeme učit a žít, tak budeme velikým. O čem ten zákon, ke kterému se to odvolává, je? Je to o naplnění přikázání? O dodržování jednotlivých věcí k tomu dostat té Boží spravedlnosti, kterou ten zákon představuje? Myslím, že nikoliv, že to základní, co tu chce Pán Ježíš, když mluví o zákonu, ukázat je jeho opravdový smysl. Protože ten zákon odráží Boží charakter. A když budeme číst tu 5. kapitolu dál, tak Pán Ježíš to tam vykládá. Ukazuje na to, jaký je Pán Bůh. V té 5. kapitole činí takových 6 zastavení, kde postupně ukazuje to, co je podstatné a důležité. Možná jsme zvyklí se každým z nich zabývat zvlášť, ale pojďme si je zkusit představit tak, jak ukazují to, jaký je Bůh a jak se to má dotknout mě, jak se to týká mého života. Protože tak, jak tu jsme, to
asi celkem známe, určitě jsme to každý někdy četli i slyšeli vykládat, tak opravdu pojďme se na to podívat, protože já tomu věřím, že to tak je, že je to výklad Božího zákona, že Pán Ježíš tu ukazuje, jak já to mám žít, co je tam důležité, co já potřebuju vědět o Bohu. Co myslí tím, že ten zákon nepomine a že ho přišel naplnit? Začíná to tím známým, nebudeš vraždit. Slyšeli jste, že bylo řečeno předkům, nebudeš vraždit. Kdo by zavraždil, propadne soudu. A pokračuje, já však vám pravím. A ukazuje jakoby vždycky pokaždé někam dál a výš. Ukazuje na to, co je důležité. Říká, kdo se hněvá na svého bratra. Bratr je někdo, kdo je blízký. A říká, co byste učinili jednomu z těch maličkých. Mně jste učinili. Když mluví dál v Matoušovi o soudu kozlů a beranů, tak rozlišuje je podle toho, budou odsouzeni nebo odsouzeni, jak jednali s druhými. Jak jednali s těmi nejmenšími. A mně přijde, že zatím jde vidět Boží dobrotivost. Že Bůh s námi takto nejedná. Že On k nám přistupuje jako k tomu bratru, který je mu blízký, kterého chce získat na svou stranu. Kterého má touhu a potřebu přivést do Božího království. To druhé, co tady v tom Matoušově textu je, je nescizoložíš. Slyšeli jste, že bylo řečeno nescizoložíš. A Pán Ježíš to zpřísňuje a říká, kdo by zatoužil po ženě. A jako kdybych chtěl ukázat, nejde o samotný skutek, ale jde o čistotu myšlení. A co je čistota myšleního jiného než odkaz na Boží svatost? Na toho Boha, jak ho vidí Izajáš, když je jim povolán v chrámu jako třikrát svatého, čistého, vyvýšeného. Když se podíváme zpátky do té kapitoly a mluví se tam o čistých srdce, o blahoslavených, kteří jsou čistého srdce, tak jim zaslíbeno, že uvidí Boha. Že oni jsou těmi, kteří smí vystoupit na Boží horu. Ti, kteří dostojí tomu standardu Boží spravedlnosti. Jsou schopni obstát před tím třikrát svatým Bohem. Další téma, které tu Pán Ježíš otvírá, je propouštění ženy, rozvod. Také bylo řečeno, kdo propustí svou ženu, ať jí dá rozlukový lístek. A vysvětluje dál, že je to pro tvrdost srdce. Že to tak nebylo. A že Pán Bůh je proti. Kdo propustí se mimo smilstvo a ožení se cizoloží. Je to ukázání na to, co Bůh odmítá, na své voli, na své volné jednání. A zároveň zde můžeme vidět odkaz na Boží vztah k církvi, k nám. Když si stačí vzpomenout na Jeremiáše, který ukazuje na tom, že se nemůže oženit, že zápasí o Boží slovo, ukazuje nevěrnost Izraele a Boží věrnost a říká, pojď, podívej se, Bůh je ti věrný, přestože ty jsi nevěrný. Volá tě, zve tě zpátky. Podívejme se na Ozeáše a jeho manželku Gomeru, která byla prostitutkou a kde Pán Bůh ukazuje to samé. Já, Hospodin, tě miluju a jsem ti věrný, přestože ty jsi nevěrný a svévolný. Pojď, navrať se. Další věcí, kterou tu Pán Ježíš zmiňuje, je přísaha. A říká, dále jste slyšeli, že bylo řečeno předkům, nebudeš křivě přísahat, ale splníš své přísahy. A
ukazuje na to, jak nemáme přísahat, ale máme zůstat věrní Pánu Bohu. Proč? Protože Hospodin se nemění a je věrný, jak o sobě říká. Já, Pán Bůh, jsem věrný. A ty jednej stejně. Ty se mě takto drž. Potom to pokračuje dalším výrokem, kdy říká, slyšeli jste, ale já pravím, a říkám, slyšeli jste, že bylo řečeno oko za oko, zub za zub. A já vám říkám, nastavte druhou tvář, neodporujte zlém. Protože Bůh s námi takto nejedná. Bůh si obrací nás zlé a zve nás k sobě. Se stačí vybavit největšího apoštola, apoštola Pavla, který přece byl pronásledovatelem církve, vraždil lidi, uvrhoval je do vězení a stal se tím Božím miláčkem, služebníkem. Ale také je tu zatím to, že Bůh trpí a má soucit jenom do času. Vždyť v 1. Mojžíšově 6. kapitole je napsáno, že se už nebude nesnadit s duchem lidským, že řeší tu situaci, která nastala potopou a Božím soudem. Ale i v tom soudu se slituje nad Noem a povolává nový začátek. A posledním výkladem nebo odkazem na výklad Božího zákona je o milování bližních a nenávidění nepřátel. Kde je, slyšeli jste, že bylo řečeno, budeš milovat svého bližního a nenávidět svého nepřítele. Zde je zajímavé to, že Pán Ježíš, když toto cituje, tak zahrnuje do toho verše rabínský výklad, že nikde nenajdem přímo ve starém zákoně to takto řečené. U toho, u těch předchozích pěti, je to po každé citace. Ale tady je to doplněno o výklad, který zastávali rabíni a který byl tehdy běžný. A zve nás k milování našich nepřátel. Ukazuje tu Boží lásku, která odráží jeho charakter. V tom velice líbí jeden příběh, který popisuje Watchman Nee, kde popisuje situaci dvou bratří, kteří se starali o rýžové pole v Číně a ty polička, jak známe z fotek, tak jsou taková jakoby naskládaná nad sebou a oni měli to nejvyšší z těch polí, nějakých, já nevím, myslím, 7 dalších patek bylo pod nimi a oni byli pečliví, fungovali, dělali to, jak se má být, nanosili tam vodu, zajistili vodu, načerpali si tam. No ale jejich sousedé byli takový ne tak pečliví, tak si řekli, oni to tam načerpali, tak my tu jejich vodu využijeme, prokopali jim to políčko, tak, aby jim voda hezky stekla. A tady ti bratři řešili, co s tím. A nějak se vrátili tady k tomuto textu a rozhodli se, my jsme křesťané. A tak příště nabrali vodu pro sebe a nabrali i těm dalším. A posloužilo to ke svědectví. Odráželi Boží charakter. To, jaký je Bůh. A možná to nejdůležitější, a co spojuje celou tu kapitolu, ten oddíl 17 až 20 se závěrem té kapitoly, je výzva posledního verše té 5. kapitoly. Kde se píše, buďte dokonalí, jako je dokonalý váš nebeský Otec. Celé to zhrnuje tady ten text s těmi 6 zastaveními, kde říká, slyšeli jste, ale že bylo řečeno, ale já pravím vám.
buďte dokonalí, jako je dokonalý váš nebeský Otec. To je Boží výzva pro nás, jako jeho učedníky. A já sám vím, že nejsem schopen toho dosáhnout. A myslím si, že asi ani nikdo z nás. A rozumím tomu tak, že tady právě jde o to odrážet ten jeho charakter. Že to není výzva k tomu soustředit se na to, jestli jsem dodržel ten modrý život, který ukazuje jednotlivé ty skutky, které mám naplnit. Ale že je to výzva k tomu, pojď člověče, následuj mě, odrážej to, kým jsem já. Protože pokud jej postavím do toho prostředka svého života, tak budu mít šanci takhle jednat. A budu toho někdy nějak schopen. A možná o tom ani nebudu přemýšlet. Ale budu zpět k tomu být dokonalý jako nebeský Otec. Celé to je zhrnout slovy, které má apoštol Jan na konci knihy Zjevení ve 22. kapitole v 11. verši, kde říká, kdo ubližuje, ať ještě ubližuje do konce. Kdo je špinavý, ať se ještě ušpiní. Kdo je spravedlivý, ať ještě koná spravedlnost až do konce. A kdo je svatý, ať se ještě posvětí. Pojďme jej následovat v tom, že budeme držet se toho jeho charakteru s tím, že ten charakter nás promění a tak, abychom byli dokonalí, tak jako je dokonalý náš nebeský Otec. Že to je to, k čemu zve Pán Ježíš učedníky. Pojďte, buďte takový, jako je Otec, který miluje hříšníka, ale zůstává přitom svatý, kde on stojí o vás a úspěchu dosahuje jiným způsobem, než samotným výkonem a tím, že si ho urveš a prosadíš se ostrými lokty. Ale tím, že budeš odrážet můj charakter, tím budeš zajímavý. Pojďme jej v tom následovat. Někdy to možná bude znamenat utrpení a kříž, ale za tím křížem čouhá ta naděje na vzkříšení. Pojďme se jí držet. Amen.
povstat ke slovu poslání a požehnání, ke kterému nám poslouží text závěru listu Římanů. Buď slaven Bůh, on vás může upevnit ve víře. Udělá to, když se budete držet vírou evangelia, které kážu. To je ta radostná zpráva o Ježíši Kristu, kde se nám také odhaluje odvěký boží plán o záchraně všech národů. Toto tajemství bylo od věčných časů skryto, ale teď je odhaleno, protože dnes nově rozumíme prorockým písmům, která o něm svědčí. A Bůh si přeje a poroučí nám kázat to tajemství všem pohanským národům, aby lidé po celém světě přijali poslušnou vírou Krista do svého srdce. A proto Bohu, který je jediný dokonale moudrý, buď skrze Ježíše Krista, sláva na věky věku. Ano, staň se tak. A láska Boží, dar i účastenství Ducha Svatého, teď zůstává se všichni námi, nyní až i na věky. Amen. Amen. Přeji požehnanou neděli a krásný týden.